Projekt Smíchov City je projekt velkého developmentu na jednom z transformačních území Prahy. Je to projekt, který má přes 20 hektarů, přesněji 22 hektarů a nachází se na území bývalého nákladového nádraží Smíchov. To je vlastně prostor, který pozbyl svého nějakého smyslu v současné době a je to vlastně opuštěné nákladové nádraží, které je neprostupné, oplocené. Po Prahu je tenhle projekt zásadní v tom, že se vlastně jedná o opravdu první výstavbu na takzvaném transformačním území. To je to, co definuje metropolitní plán. A to jsou území, která právě jsou nějaká bývalá industriálně zatížená území, ale která jsou velmi dobře obsloužena městskou dopravou. A jejich potenciál je právě v tom, že se dají velmi dobře napojit na tu existující infrastrukturu a nevyžadují zbytečné náklady, respektive negativní externality, které některé projekty na okrajích generují. Jako je třeba výstavba na polích na kraji města, kdy se často stává, že nejenom, že zabíráme ornou půdu, která sama o sobě je cenná, tak ještě stavíme v oblastech, které jsou velmi špatně obslouženy dopravou, maximálně nějakým autobusem, kdy ta atraktivita celkově právě i z hlediska dopravy je velmi nízká, městské dopravy, a tím pádem vlastně generují potom tu dopravu dál a zahlcují to širší centrum. A proto my považujeme za naprosto klíčové, abychom v současnosti zastavovali právě tyto brownfieldy, respektive tato transformační území. A v tom je právě klíč i tohoto projektu, protože pokud se podaří, tak se nám nějakým způsobem konečně začne naplňovat strategie města, kterou jsme právě v Institutu plánování rozvoje vyvíjeli. Můžeme říct, že tento brownfield je, řekněme, naplněn nějakou běžnou nádražní architekturou, kterou můžeme najít v podstatě kdekoliv. Není v ní až na jedinou výjimku, kterou je řekněme nějaká tahleta historická sýpka, která v tom území zůstane a zůstává. Není v ní vyloženě žádná historicky cenná památka. Můžeme říct, že maximálně u některých skladů nacházíme řekněme nějaké docela pěkné krovy nebo řezání, a o nich se i tak dál vedou nějaké diskuze, zda třeba se nedají použít na výrobu nějakého altánu potom v tom novém území, nebo třeba na nějaký umělecký prvek, který by se dal zakomponovat do toho území a který vlastně je i z výsledku té participace jako velmi chtěným efektem v té nové čtvrti. Jinak spíše můžeme říct, že se jedná opravdu o budovy rázu drážního, ale spíše toho chudšího nebo obyčejnějšího, takže z hlediska nějaké památkové nebo industriální ochrany nemůžeme mluvit o něčem, že by tady bylo vyloženě k ochraně. Když se potom ještě podíváme na rozložení funkční té čtvrti, tak čtvrť je koncipována, řekněme, mezi nějakou rezidenční a administrativní s tou veřejnou vybaveností veprostřed. Ta rezidenční část se nachází blíž ke stanici metra Na Knížecí, respektive Anděl. Je to část, která je více klidná, řekněme, více odstíněná od nějakého hluku, ať už je to hluk automobilový, nebo vlakový, či tramvajový. Proto je koncentrována ta rezidenční část právě v této oblasti. Ty hlukově exponovaná nároží jsou administrativní, a pak právě ta jižní část, která už je svírána městským okruhem a železnicí, je administrativní. Je to vlastně jako jeden z prvních projektů, kde se Praha dohodla s investorem na takzvané participaci obyvatel. Participace znamená zapojování obyvatel do plánování města. Kdybychom se zeptali lidí například jednou otázkou, co byste v tom území chtěli,
statisticky vyplývá, že zhruba 75% lidí tam bude chtít koupaliště nebo bazén a skoro všichni tam budou chtít park. Nicméně nemůžeme budovat ve městě jenom koupaliště, bazény, které budou zasazeny v parku. Musíme budovat také město. Město, kde lidi budou pracovat, kde lidi budou bydlet, ale zároveň to město chceme budovat takovým způsobem, aby vyhovovalo těm obyvatelům, který bydlí v jeho okolí a který tam třeba budou bydlet v budoucnu nebo tam budou pracovat. A proto se jich ptáme na to, například jaký charakter města jim vyhovuje, co jim chybí v té dané lokalitě, které třeba ostatní části města mají rádi a které ostatní části města, které ty lidi znají, by to mělo připomínat. Jaký by měl být charakter hlavních ulic, vedlejších ulic a tak dále. A z toho vám potom vyjde takový soubor, obrovský soubor dat, který když se dobře zdiagnostikuje, dobře zanalyzuje, tak vám z toho krásně vyjdou vlastně ty potřeby těch místních a nějaké jako průměrné představy toho Pražana, které potom aplikujete do toho urbanismu. Byl jsem opravdu příjemně překvapený, jak konstruktivně k tomu lidé přistupovali, že vlastně 93% lidí nám řeklo, že vlastně tam chtějí ten kus města, že tam chtějí tu změnu a prostě většinou jako 80 až 90% lidí s tím bylo opravdu v souladu, jenom jako malá část obyvatel byla z nějakého důvodu proti tomu. Další velmi dobrou devizou téhleté čtvrti je to, že domy jsou stejně vysoké, jako je okolní zástavba. To znamená, že respektujeme výškovou úroveň Smíchova a zároveň respektujeme také tu prodlouženou uliční síť formou těch uličních čar a tím se nám vytváří opravdu to přirozené město, které máme rádi, jako máme třeba na Vinohradech nebo v Holešovicích. Ty jednotlivé bloky jsou stavěny tak, že působí jako rozmanité, znamená, že to není jedna architektura, která by tvořila jednolitost, ale naopak vytváří tu typickou strukturu rostlého města, to je to, co máme rádi. To znamená, že vlastně se nám daří jednotlivé architektonické ateliéry umístit podle různých vchodů a namíchat je tak, abychom při prostupu tou čtvrtí měli pocit, že opravdu jdeme někudy, kudy prochází opravdu to typicky rostlé město. Díky tomu, že v tom parteru máme právě tu maloobchodní vybavenost, tak umožňuje to, aby ta čtvrť byla živá jak ve dne, tak i na večer. A tím, že v ní potom přes noc budou lidi spát, tak způsobuje to, že ta čtvrť žije opravdu 24 hodin denně. Například u toho bulváru, který tvoří hlavní osu, hlavní ulici toho developmentu, tak tam vlastně na začátku developer nevěděl, jaký by měl mít charakter. Byly nějaké vizualizace, nějaké návrhy, ale jestli to má být spíš parkového charakteru nebo dlážděného charakteru, jestli to má být spíš obchodní třída, jako třeba Příkopy, nebo jestli to má být spíš nevím, klidnější, zelenější třída, kde si člověk třeba přijde i odpočinout, posedět u kafíčka. Tak to vlastně nebylo jasné. No vlastně díky té participaci, nebo z té participace vyšlo najevo, že lidi si přejí nejvíc zazeleněný bulvár s podélným parkem uprostřed. Takže to například se tam promítlo. A potom, potom se ještě podařilo díky participaci dobře definovat budoucí charakter parků, které tvoří takovou vlastně kolmou osu na ten pěší bulvár a tvoří takový jako charakter vlastně středu toho území.
ta participace se pak bude vztahovat jenom k tomu, co je vlastně veřejné, co vlastně není soukromé. Protože tam ty lidi potom budou chodit, tam budou chodit prostě do restaurace, k doktorovi, na procházku, do parku, děti tam budou chodit do školy a tak dále. A ten charakter těch veřejných prostor se opravdu podařilo definovat na základě toho participativního plánování. A jakože víc od toho vlastně očekávat ani nešlo. Z hlediska participace logicky největší obavy byly z dopravy, protože to území samo o sobě je v současnosti dost zatížené. Máme tady, řekněme, nějakou Radlickou ulici, která právě je obětí toho, že nad ní v kopcích, ať už je to Valtrovka, Jinonice, se masivně stavělo v místech, která nejsou moc dobře obsloužená a tím pádem nutí o to víc ty auta, lidi sednou do těch aut a přemístí se tím autem. Čímž prostě tahle ta městská ulice nebyla schopná čelit takovému množství těch aut. A tím pádem nám vlastně došlo k nějakému ještě většímu zatížení Smíchova. A ono se hrozně těžko potom lidem vysvětluje to, že když něco stavím v místě, kde je ta infrastruktura kvalitní, tak se mi nebude dít ten stejný efekt. A myslím si, že v tom asi bylo to nejtěžší nějakým způsobem dokázat o té dopravě mluvit a zároveň racionálně nějakým způsobem obyvatelům vysvětlit a potom také samozřejmě ty jich obavy zapracovat. Určitě to, co patří pro ideální městskou čtvrť, je to, že ta vybavenost je kousek. Že jsou ty věci na dosah, že jsme schopni kombinovat jak to bydlení, tak právě ty pracovní podmínky, řekněme nějaké ty možnosti, kde můžu pracovat a kde si můžu nakoupit. To je právě to, co máme jako obrovský problém s těma modernistickýma strukturama, jako jsou právě sídliště. Hlavně ty funkcionalistické, kdy jsme ty jednotlivé funkce oddělovali a tím pádem se nám generovalo to velké množství dopravy. A my právě potřebujeme tvořit město takové, které ty funkce kombinuje co nejlíp, abychom za prvé mohli to místo využívat v podstatě permanentně a za druhé, abychom se nemuseli příliš mnoho pohybovat. Protože v současnosti ty limity a infrastruktury měst už dosahují svých hranic, za prvé, a za druhé, stavět monofunkční čtvrti je vlastně plýtvání prostředky, ať veřejnými nebo soukromými, protože stavět domy, které užíváme třetinu nebo polovinu času ze dne, je opravdu i podle mého hlediska plýtvání jak drahocenným prostorem, tak i materiálem.